последний напиток, так что я пусть тут-то я не боремся. Změnila jsem názor. Ten klub není na prodej. Hodně štěstí. Zavolám vám řidič. No, já jsem vám říkala, že máme zavřeno a otevřeno máme pouze do půl šesté. No a co? No, jsem tady první víkend, ano. No, tak mi přineste to, co jsem chtěla, jo, prosím? Podívejte se, já jsem tady úplně sama, není tady šéf, není tady vůbec nikdo a já jsem vám říkala, že máme zavřeno. Vidíte, slečno, tahle tu slečnu, co tam sedí? Ano, to je můj šéf. Aha, ale já jsem její šéf. Tenhle klub patří mě a já to tady celý vlastním. Sorry, boss, ale já vám nemůžu udělat espresso. Já jsem totiž tady vaše asistentka. Já jsem busy žena, já nemám čas pro hry. Teďkon jsem busy. Za chvilku.